Ahojte, dneska jsem se chtěl sdělit o tom, kdo a co je Connect a kdo a co je Národní probuzení, protože mnozí z nás znáte jako Connect, mnozí z vás jako Národní probuzení, tak jsem k tomu chtěl udělat trochu jasno. Connect původně byla služba CBHčka, respektive mládež CBHčka, vyvinulo se to na službu na vyzbrojování učedníků a už nějakých 7-8 let se soustředíme na službu v duchovních darech, vyučování o identitě, kým jsme v Kristu, o duchovním boji, o synoství a tak. A objíždíme s tím i republiku. A vlastně na základě těchto tréninků, vyučování, jmenovalo se to Connect Training Campy, potom National Revival Campy, co jsme dělali po republice, se vyvinula ta iniciativa Národní probuzení. Ne, že by to byl původní cíl, věřím, že boží cíl to byl, protože nám postupně odhaluje své plány a ukázal nám tady tu věc, že máme udělat, spustit Národní probuzení. A Národní probuzení už není tolik o vyučování, je to o evangelizaci, kde se chceme naopak s lidma spojit. Protože co vnímáme, vyučování rozděluje, ale zároveň jako buduje, takže je to jako důležité, že jo? Ale evangelizace je něco, co spojuje, něco, na čem jsme se ochotní spojit. Takže vlastně pokračujeme vlastně v obojím. Pokračujeme v trénování lidí po republice, zároveň v uvolňování dalších kazatelů, nenutně pod značkou Connectu, ale prostě to je cíl jakoby Connectu. A zároveň se soustředíme na evangelizaci, propojení s dalšíma sborama, nehledě na to, kdo čemu věří a tak, a na rozběhnutí dalších služeb v rámci sboru, v rámci těch měst, nehledě na to fakt, jak se to bude jmenovat, jestli je to pod tímhle nebo tamtím sborem. Jo, jde nám prostě o Boží království, ne o naši značku a tak. Jo, proč to vysvětluju? Myslím si, že je to důležitá jako otázka nějaké identity, kdo jsme, kým jsme a tak. A my bychom neradi, aby kdokoliv, kdo se připojí k Národnímu probuzení, tak měl pocit, že prostě mu to bere nějakou jeho identitu, že teď o tom musí věřit takhle, jo. Myslím si, že Národní probuzení je fakt cílem evangelizace, získat co nejvíc spasených lidí v Česku a myslím si, že to je mnohem důležitější, než jestli já to vidím tak a vy jinak. Takže nechci, abyste nikdo přišel o svou identitu, když se připojíte k Národnímu probuzení, tak abyste náhodou se nějak nepohodli nebo odešli, nebo jsme se nepohodli, že jo, tak abyste měli pocit, že vám to sebralo všechno, jo? To bych fakt nechtěl, takže prostě budu rád, když tam vstupujete jako subjekty, že jste jakoby někým, že jo, se jmenujete takhle, děláte tohle. A když byste z toho chtěli odejít, tak abyste zase mohli prostě v klidu odejít, že prostě nám to pomohlo, vytvořilo to nějakou synergii, že jo, jako pomohlo to nám i vám, že jo, vytvořilo nějakou synergii, že jsme společně něco posunuli a zároveň můžete prostě svobodně odejít, není to nějak, že vám chceme vzít všechno, ale zároveň bychom rádi měli i my tu svobodu, jo. Takže jakoby my z toho samozřejmě neodejdeme, ale taky chceme být tím, kým jsme, nebo kým jsme byli, že jo, s tím vyučováním a myšlenkama za tím, protože věřím, že to nás dovedlo k tomu Národnímu probuzení, jo. To, jak tomu věříme, čemu věříme, proč tomu věříme a tak. A neradi bychom to Národní probuzení nebo se tím dostali k tomu, že teďko musíme úplně vykostit naše vyučování nebo jakoby dostat se z toho, že vlastně, abychom se všem zalíbili, tak nebudeme říkat nic, jo. Myslím si, že tomuto Národní probuzení jakoby sloužit nemá. Takže to je vymezení, kdo je Connect, co dělá Connect, co je Národní probuzení, kdo je Národní probuzení. Ono se to samozřejmě prolíná, jo, děláme National Revival Camp jako Connect, že jo, jmenuje se to vlastně podle Národního probuzení. Děláme, a což je vyučování, že jo, takže prostě pro někoho, kdo chce jít sama víc do hloubky, než jenom Národní probuzení, kdo se chce prostě spojit na tom vyučování. Ale děláme tam obědy pro pastory v rámci toho Národního probuzení, že jo, během té jedné akce je to spojené, nebo máme tréninkové centrum z Ručí nad Sázavou, je trošku nadsazený, máme tam jeden objekt, jeden dům. Jenom momentálně jsou misionáři, když jako přijedou z misie, že jo, chvíli pobydou v Česku a zase prostě pojedou jakoby dál, tak aby měli nějaké zázemí, ale do budoucna tam určitě chceme jako trénovat taky, jo. Takže jde to prostě ruku v ruce. Zároveň, že jo, nějaká celosvětová misie potřebuje spojení za evangelizací, ale potřebuje na ně i vyučování, takže zase máme tady ty dvě identity, kterými jako fungujeme. A protože věřím, že to slouží, oboje jsou jako boží nástroje nějaké, ale každý trošku jakoby jiný. No. Zároveň, že když nám přispíváte třeba finančně, tak chci, abyste věděli, že co jde na Národní probuzení, tak jde na evangelizace, kampaně, věc, rozbíhání dalších služeb po městech, věci s tímhle spojení. A nejde to na vyučování, na naše materiály a takovéhle věci, tomu právě slouží Connect, že jo, nám přispíváte na Connect, tak to používáme právě na vyučování, naše materiály, na ty knížky třeba, co rozdáváme zdarma, na jejich překlady, šíření jejich do zahraničí a tak, jo. Takže takhle, a věřím, že to je jasné, že vám to prostě pomohlo objasnit pár věcí a
A těším se, co pán přinese v budoucnosti a díky, že jsme v tom spolu, ať tak, nebo v obojím. Tak se držte a buďte s pánem.